Tisíce lidí si odpoledne 17. listopadu 2015 na různých místech v Praze připomněli listopadové události z let 1939 a 1989. V den výročí 17. listopadu jim však byl znemožněn přístup k pamětní desce na Albertově kvůli účasti prezidenta Miloše Zemana. Lidé se vzhledem k tomuto znesvěcení události sešli opět v podvečer 22. listopadu 2015 na Václavském náměstí. Zde požadovali demisi prezidenta Zemana. Vážení přátelé a milí spoluobčané, já začnu jako pedagog. Nebojte se. A položím vám tři otázky. Nepřipadá vám absurdní, že jsme se sešli 22. listopadu, abychom uctili památku 17. listopadu? Ano! Nezdá se vám děsivé, že místo na Albertově, odkud studenti vyšli v roce 89, aby vrátili svobodu této zemi, je 17. listopadu 2015 toto místo nedostupné, protože ho okupují extrémisté zleva a zprava. Že tuto politickou bažinu, která vždy vyrůstá z frustrace, nenávisti a strachu, vydatně podporuje hlava státu, ústavní činitel naší země? Fuj! Dámy a pánové, nezbývá mi, než smutně připomenout, že události posledních dnů nejsou noční můra, ze které se ráno probudíme, oklepeme a někteří možná i po snídani spokojně vyrazíme do práce. Nebudu vás chlácholit, není to sen, ale děsivá realita dnešní doby, ze které se jen tak lehce nevzbudíme. Tak, tak. 17. listopad je pro mě, jako pro pedagoga, symbolem nabytí vnější svobody. Svobody, která mě a mým kolegům umožňuje vést studenty k tomu, aby se nebáli pokládat otázky a aby na ně bez strachu odpovídali. 17. listopad umožnil, aby nebyli nikým nuceni tvrdit, že černá je bílá, čtverec je kruh, tak, tak. Anebo že Putin je demokrat. Výborně! Přátelé, ať mír dál zůstává s touto krajinou. Tato slova jsou dnes důležitější než kdykoliv předtím. Právě protože v ně věříme, proto jsme se tu dnes sešli. Touto dnešní událostí reagujeme na společné vystoupení Miloše Zemana a Martina Konvičky na Albertově. To představuje dosud bezprecedentní krok ze strany prezidenta. Jím vyjádřená podpora hnutí propagující nesnášenlivost vůči skupině obyvatel na základě jejich náboženství považujeme za nepřijatelnou. Podporujeme hodnoty zakotvené v ústavě a jí zaručené svobody, včetně svobody vyznání. Jsme si vědomi obav lidí z mezinárodní situace, ale pro demokracii je velmi nebezpečné, pokud začneme opouštět naše základní hodnoty a paušálně odsuzovat národnostní či náboženské menšiny. Útok na základní hodnoty z nejvyšších míst je třeba řešit ústavně právní cestou, jinak se nesnášenlivost může snadno vymknout kontrole. Přátelé, pojďme teď společně vzpomenout na slova, která tento národ už jednou dokázala sjednotit. Modlitba pro Martu pochází z 60. let a symbolizuje odpor proti vpádu vojsk a diktatuře. Za normalizace byla zakázána. Znovu zazněla během demonstrací v průběhu sametové revoluce tady, na Václavském náměstí. Právě zde, poblíž paláce Melantrich, jsme se tedy nesešli náhodou. V těchto místech Marta Kubišová znovu zaspívala svou slavnou píseň přesně před 26 lety. S ní bychom chtěli dnešní setkání zahájit. A hlavně na dálku pozdravit paní Martu Kubišovou, která se uzdravuje. Velmi vás zdravíme, Marto, a děkujeme. A keď jsme v novembri 89 zakladali na Slovensku hnutí verejnost proti násiliu
mysleli jsme na študákov, kterých mlátili v Prahe, tu a v okolitých ulicích. Že naši protivníci sem nepricházají spoza hranic, žijí mezi námi. A urobili si zo strachu kšeft, zo strachu politickou kartu a rozumejí jedinej věci, odvahe a sile. Buďme odvážní, buďme silní a nedopušťajme se násilia. Dá se to aj jinak. To, co se dneska z mého stalo, je asi důsledek toho, když člověk není oceněn, dostane příliš velkou moc a dostane se do izolace. A chlastá. To už psal Hňačko, jak chutná moc. Čili má-li kolem sebe tolik poradců, kteří mu stále pochlebují, tak je dobré, když vy jako studenti mu také řeknete: Miloši, už blbnete. To je všechno.